Čau lidi, já jsem Kučance a vítám vás u takový informačky, no a v dnešní informace si řekneme vlastně takový změny na mém kanále a co se přihodilo a takhle. Já jsem vám to chtěl oznámit, si jsem vám to říkat nemusel, ale přece jenom řekl jsem si, že byste se to měli dozvědět, takže sérii Shakes and Fidget už asi natáčet nebudu, protože co jsem si komentáře, jak by někomu se to líbilo a někomu ne a přece jenom původně jsem točil Minecraft, takže se asi vrátím zpátky jenom k Minecraftu a třeba k Slendit, aby se mohl hororovým hrám, což doufám, že vám nevadí. Každopádně toho Shakea, já nevím, už ho točit nechci, ty videa jsem si vymazal a taky oznamu, že teď koncem na mém kanále si vymazal skoro všechny moje videa, teda do té doby, než jsem si koupil nový mikrák, takže ty videa s novým mikrákem tam jsou, ale s tím starým mikrofonem tam už nemám žádný video, protože se mi ty videa moc nelíbila, tak jsem si je smazal, takže za to sám omlouvám, ale já jsem celkem rád, že jste to všichni asi ty starý videa neviděli, což jsem hodně rád, protože ty byly úplně divný. A jinak nepředpokládám, že byste se nějak vyjádřili v komentářích, já jsem spíš teda rád, že si na tohle video kouknete. Jinak, kdo uhodne, co tohle je za stavbu za mnou s francouzskou vlajkou, tak mi to napište do komentářů. Jsem si zvědavý, kdo to uhodne, to byste měl vědět každý. A jinak IP tohohle serveru naleznete v popisku, takže můžete si zahrát, když jak je to Neon Gaming. A jinak ještě přemýšlím, že by se místo Shakes and Fidget točil novou sérii, takže návrh na novou sérii můžete mi psát do komentářů, budu jedině rád. Jinak opakuju všechny série, co máme roztočený a za jak dlouho by měly vycházet. Takže série, která bude vycházet nejméně asi Slendit, což je série Bojíme se s Kůčou. Potom série, která bude vycházet častěji, teda asi nejčastěji je Shakescraft, potom bude vycházet častěji Take It Light, potom Stavitelé, potom míň budou vycházet Minecraft mapy a asi nejméně Survival Games, i když kdo byste chtěli Survival Games, tak mi pište, já bych jsem ho přece jenom už mohl natočit, dlouho jsem ho netočil. A potom ještě děkuju za 487 odběratelů, jsem hrozně rád za každý like, komentář a za všechno. Takže jenom jsem vám chtěl tohle říct a já se s vámi loučím a čau.